Já musím poctivě říct, že moje děti mají nesrovnatelně těžší život, než jsem měl já. Jak tenhle ten člověk jako může říkat o tom, že hájí zájmy pracujících. Protože oni na jednu stranu si nás v podstatě kupují. To je další neuvěřitelná věc, opravdu neuvěřitelná. Někdo udělá něco podle křesťanské víry a souda rezignuje? Rodina ze severní Afriky typicky usadila se někde na pařížském předměstí v nějaké hodně levné čtvrti.